A dámy a pánové, na další zápas se můžeme těšit, toto pořadí devátý duel dnešního odpoledne, tedy už večera, to váhová kategorie 75 kg. Hlavním arbitrem bude zkušený Pavel Hinek. A pozveme oba dva aktéry tohoto finálového duelu do rohu červeného. Pozvu parvátu Gaunaru Vysočina Adama Hovalentu. Takže zde máme další českou dvojici. V rohu červeném Adam Valenta a v rohu modrém Tomáš Bureš, domácí boxér. Je to váha do 75 kg. Oba dva kluci boxují v klasickém levém gardu. V této váze startovali tři boxéři. Adam Valenta postoupil bez boje do finále a Tomáš Bureš porazil Chorvata Petara Pavcece 5-0 na body. V ringu máme ringového rozhodčího Pavla Hinka. Adam Valenta je boxer z Jihlavy. Jak jsem již říkal, v modrém rohu Tomáš Bureš je domácí borec z Rohovníku, Praha svěřenec Michala Soukupa. Zatím se tam toho moc neděje a soupeř si musí očistit rukavice. To je špatně stál a málem upadl. Byl hezký útok domácího boxéra, který zakončil předním hákem na hlavu soupeře.
Máme zde konec prvého kola, v kterém se toho moc neudálo. Aleš Valenta je zkušenější a je to mistr republiky juniorů pro letošní rok. Zde vidíme zpomalené záběry. Zatím se v tomto boji toho moc neudálo. Uvidíme, jak se utkání bude vyvíjet. Kluci dostali určitě rady od svých trenérů. Uvidíme, jestli a jak je budou realizovat. Zde je vidět, že borci už jsou o dost těžší. Je tam velký rozdíl, už 6 kilo mezi 69 a 75. Úprava kaničky a pokračuje se dál. Trenér Míťa Soukup se snaží svého borce takzvaně hnát dopředu, aby dělal. Zatím je utkání vyrovnané. Upozornění soupeře za sklánění. Borce v rohu modrém. Zatím je utkání taková fackovaná, nic moc se toho neudálo. Zde je vidět, že oba dva borci nejsou moc zkušení oproti předešlému utkání, kdy už borci za toho měli za sebou víc. Čistá pravá od Valenty. To závěr kola, to do sebe kluci pustili. Uvidíme, komu rozhodčí přimáčknou takzvaně toto kolo. Nezbytné rady trenérů. Zde máme opakovačku.
oba dva jakoby hráli o plátku plátku přední rukou, zasáh jeden druhý, pak mu to vrátil druhý. Na můj vkus kluci dost pouštějí ruce dolů a v této váze už vítají bomby a mohli by na to někdo doplatit. Máme zde poslední kolo. Podle mého toto kolo bude rozhodovat o tom, kdo zvítězí. Diváci se snaží hnát svého domácího pražského boxéra. Uvidíme, jak se s tím poradí zkušenější borec z Jihlavy. Je to taková přetahovaná, rozhodčí Hynek upozorňuje jednou jednoho borce, jednou druhého borce. Toto utkání není moc pěkné, ale někdy se to stane, že se utkání prostě nepovede. Borci si nesedí. Šel útok borci v rohu červeném Adamovi Valentovi. Pozornění pro domácího boxéra v rohu modrém. Ještě máme před sebou 35 vteřin. Oni už to kluci nějak doboxují, ale toto utkání se jim moc nepovedlo. A sám jsem zvědav, jestli zafunguje domácí prostředí ve prospěch Tomáše Bureše, anebo zvítězí borec v rohu červeném Aleš Valenta. Adam Valenta, pardon. A máme zde konec utkání. Máme utkání za sebou. Radují se trenéři Adama Valenty. Uvidíme, jak to uvidí bodový rozhodčí. Byl krásný zadní direkt od Valenty. Atypický úder ve výskoku. Já si myslím, že můj názor, že po závěru tohoto kola, že by měl vyhrát Adam Valenta. Je to tak, zvítězil zkušenější mistr republiky Adam Valenta.